všechny vás zdravím od dnešního videa. Dnes už je to den 24 online coachingu s mojí knížkou Moje tělo coaching. Já jsem napsala knížku. Tak, co bude dnešním tématem? Mě docela cvrnklo do nosu jedna věc, která se docela dost často řeší a na kterou dostávám docela dost často otázky. Takže tím tématem je, nebo tou otázkou je, jak co dělám pro to, abych měla silnou vůli, abych byla neustále motivovaná v tom jíst zdravě, cvičit a žít podle nějakých určitých pravidel, aby se to dalo považovat za zdravý způsob života. Já vám něco řeknu. Já neznám jediného člověka na téhle planetě, který je motivovaný každý den. Věřte mi, že i moje motivace a moje vůle je někdy úplně v prdeli. Jako jo. Já vám to řeknu na plnou hubu, protože je to tak. Ono opravdu, já si myslím, že není možno, abyste byli motivovaní a nadupaní energií každý den, abyste každý den vstali s tím, že prostě zrovna tenhle ten den bude stejný jako jiný. Já myslím, že to záleží na spoustě faktorech. Jsou občas období v životě, kdy na nějaký zdravý způsob života opravdu není prostor. I když by se teda de facto mělo na to stále myslet, tak já vám říkám na rovinu, že to není občas realizovatelné. Není občas realizovatelné to, abyste pravidelně jedli, abyste zdravě jedli, abyste si našli vždycky prostor na cvičení. Jako já mám dvě děti, pracuju svým způsobem z domova, ale jako můžu vám říct, že já jsem s časem opravdu na štíru, teda mám ho opravdu strašně málo a někdy to opravdu na mne padne takovým způsobem, že mám chuť se na všechno vykašlat a prostě vykašlat se na cvičení, tam si dát rohlík do ruky místo toho, abych se něco zdravého připravila třeba na sporáku, takže tak. Nicméně, ráda bych se zaměřila spíše na tu vůli, o které mi často píšete a ptáte se mě, co udělat pro to, abyste tu pevnou vůli měli, nebo jak ji posílit. Víte, ono to je, já vám tady nebudu říkat různé poučky, co dělat, protože myslím si, že vůle to je převlečená kamarádka priority. Takže pokud vy si stanovíte nějaké priority, tak nepotřebujete prakticky žádnou vůli pro to, abyste něco dělali. Třeba já, když jsem začínala hubnout, tak vlastně pro mě hubnutí bylo úplně stejně přirozené a stejně důležité jako dýchání. Říkala jsem si, že prostě přesto nejde vlak, byla jsem tím opravdu pohlcená a měla jsem opravdu strašně velký, vážný zájem o to, abych zhubla. Tím pádem jsem určitě nikde nikam nesáhla do svých zdrojů a hledala svoji vůli. Já jsem si prostě stanovila prioritu, strašně moc to pro mě znamenalo a tudíž se mi i strašně lehce k tomu odhodlávalo. Pokud máte nějaké období v životě, kdy jste třeba ve stresu nebo prostě nemáte všechno duševně v pořádku, neustále vás něco trápí, tak pak je strašně obtížné stanovit si priority v něčem jiném, když jste obklopení nějakými ne vyloženě pozitivními věcmi v životě. Pro někoho může být v nějakém určitém období prioritou dostat se z dluhu, pro někoho může být prioritou v nějakém období v životě udělat zkoušky ve škole, pro někoho to jsou třeba, já nevím, nějaká pracovní záležitost, na kterému moc záleží a samozřejmě, když pak někdo koncentruje veškerou svoji energii a mysl na něco jiného než na zdravé stravování, tak pak upřímně nelze dělat více věcí na 100%. Vždycky prostě nějakou věc, když toho máte hodně naraz, tak vždycky nějakou věc odrbete. Jako je to tak, nejste prostě stroje, abyste zvládali všechno prostě tip-top. Takže pokud máte problém s tím najít nějakou vůli k tomu, abyste začali sahat po zdravých potravinách a abyste cvičili, pak to zřejmě není prioritou ve vašem životě. Já to bohužel nemohu říct jinak, ale vím, v jakém stavu já jsem byla a vím, jak jsem to prožívala a to, že pro mě tohle bylo prioritou a chtěla jsem zhubnout, chtěla jsem ty kilogramy dát dolů, tak neexistovalo nic na světě, co by mi v tom mohlo zabránit. Prostě jsem si šla za svým.
ani nevím, co jiného bych jako o tom nějak jako řekla, no, protože například Zuzka Light, to vidím prostě u ní v těch komentářích jako docela neustále, lidi se jí ptají, jak si udržuje motivaci a jak se donutí neustále tohle to dělat. Ona tím prostě žije. Nechtěla bych rovnou říkat, jakože ano, živí, to je to její práce, ale pokud se podíváte na Zuzčin kanál a prostě jakou práci dělá a jak to dělá a jak dlouho už to dělá, s jakým nasazením, ona do toho opravdu dává srdce a ona tím žije. Pro ní je to, ona si tím vlastně, tím fitness docela i zachránila život, nebudu tady mluvit o její minulosti, ale pro ní vlastně tady tohle je naprostým číslem jedna. Samozřejmě tohle se může změnit třeba, až budeme mít děti, ale to tady nebudeme rozebírat. Prostě faktem je to, že pokud vy si stanovíte určité cíle a jste pro ně maximálně rozhodnutí, tak proto uděláte všechno na světě a nepotřebujete se nikde nechat inspirovat citátama a nemusíte se nikde nechat inspirovat, já nevím, lidma, nepotřebujete na to parťáka, nepotřebujete na to nic, nikoho, jenom sami sebe a své rozhodnutí. Já vím, že spousta lidí říká, že třeba já se nemůžu odhodlat k tomu, abych začala cvičit a abych začala jít zdravě, nemám k tomu žádnou kamarádku, já jsem taky neměla vůbec nikoho, jako opravdu vůbec nikoho. Já jsem měla jenom internet, kde jsem si přečetla článek, že Jillian Michaels prostě s ní se dobře hubne a s ní se skvěle cvičí a šla jsem do toho. Já jsem prostě byla opravdu naprosto zdravě naštvaná sama na sebe, už jsem se sama sobě nelíbila, rozhodla jsem se s tím něco udělat a kopla jsem do toho okamžitě. Okamžitě v ten den jsem se prostě škubla a šla jsem na sobě pracovat. Takže pokud možná i vy v sobě necítíte takové to fakt zdravé nasrání, jako jo, tak myslím si, že ten impuls, jako to, abyste to udělali, není pořádný, že nejste na to připraveni. Pokud tedy někde chcete hledat nějakou pevnou vůli, tak já vám neporadím, kde ji hledat nebo jak ji nacházet. Vy si prostě musíte sami nastavit prioritu v tom, čeho chcete docílit, co chcete udělat. Ani nevím, co víc bych vám jako k tomu řekla, protože pokud mohu mluvit za sebe, tak pevná vůle je opravdu něco, co nelze najít, co v sobě nemůžete nikde vydolovat. Ono se říká, že čím víc budete posilovat vůli, tak tím větší bude, že to je jako sval, který prostě když napozujete, tak prostě bude čím dál tím větší. Svým způsobem ta teorie je docela správná, ale myslím si, že velkým problémem občas bývá i to, že vy si stanovíte třeba hodně cílů naraz a nejste schopni to prostě všechno naraz dát. Takže si stanovte prioritu třeba menší. Naučte se, dejte si prioritu prostě, že tak budu pracovat na tom, že budu mít zdravé snídaně. A já vám garantuju, že to, když si každý den budete dokazovat, že budete mít zdravou snídaní, tak vás to třeba motivuje k tomu, abyste si pak řekli, dobrý, tak teďka už zkusím třeba i oběd. Nebo si zacvičím alespoň 5 minut, nebo budu více chodit, budu chodit na procházky, ať prostě nějaký ten pohyb mám. Chci to prostě poskládat jedno po druhým a uvidíte, že pak najednou zjistíte, že to, co předtím pro vás bylo strašně obtížné, tak teďka děláte naprosto přirozeně a automaticky a ani vám to nedělá vůbec žádný problém. Jo? No, takže. To by bylo pro dnešek všechno. Já se moc těším zase na zítřejší video s vámi a mějte se moc pěkně, zdraví jeste, stanovte si své priority, zamyslete se nad tím, co je pro vás opravdu v životě důležité a uvidíme se zítra. Pa, pa.